Nominace v kategorii Výtvarné zpracování. Martin Hůla a Matěj Lipavský, Bytová revolta. Marcela Linková mě požádala, abych jim pomohl vyřešit vlastně situaci, do které se dostali těsně před vydáváním té knížky Ženy Dizentu, a to sice, že nemůžou vlastně použít fotografii Ivana Kincla, kterou zamýšlejí na obálku, protože on mezi tím zemřel v exilu. Takže já jsem tu fotografii, velmi známou fotografii vlastně hromady bot v chodbě nějakého bytu při probíhající bytové přednášce nebo při nějakém semináři. Tuhle tu silnou symbolickou fotku jsem adaptoval linoritem na tu obálku s přidaným vlastně motivem kráčící dívky, která je ze zadu toho přebalu a která tam vlastně jakoby evokuje ten ženský důraz na tu ženskou stránku Dizentu a celý tohoto společenství. Tohle ta kniha, ve kterých jsou příběhy žen z Dizentu, která by se vlastně dala jednoduše shrnout pod jeden ten citát, který tam je jako i vypíchnutý. Kluci šli do kriminálu a my jsme se museli starat o to, aby to jelo dál. Je tam ta těžká doba za tý normalizace, ten těžký život. A potom je tam nějaká naděje v období revoluce a potom přichází jako ve většině případů deziluze z toho, jak se to vyvíjelo dál. Ten záměr byl udělat knížku, která bude přístupná, abychom tyhle ty příběhy jako dostali mezi lidi. Jan Franta a Bůsír. Pakliže má vzniknout pěkná nebo pohledná grafická úprava nějaké knihy, musí být podle mého názoru splněny nějaké základní předpoklady. Především musíte mít skvělého autora a výborný text. Pak musíte mít skvělou odpovědnou redaktorku a redaktora a samozřejmě báječnou technickou redaktorku. A tihle všichni vám musí věřit, že víte, co děláte, když navrhujete tento typ písma a tento typ papíru pro takové zrcadlo a pro takovou publikaci. A ještě se u toho tváříte, že je to otázka života a smrti. A pak musíte mít ještě štěstí na tiskárnu, která v podstatě dokáže přetavit vaši digitální práci do skutečné fyzické podoby. A grafická úprava toho Abusíru tak nějak akcentuje modrou barvu. A plno lidí má možná zažito v představě, že Egypt je vlastně hromada písku, uprášených cest anebo uprášených palem. Ale já ho vidím prostě modrý. Jana Štěpánová, Liber Viaticus, Jana ze Středy. Liber Viaticus, to je těžká váhová kategorie. Na jedné straně je to nádherný, bohatě iluminovaný středověký rukopis, na druhé straně jsou to mraky obrázků k retušování a barevným úpravám. Bylo mi ctí se úkolu ujmout a zvolit takové výtvarné zpracování, které by se pokorně poklonilo před velkým historickým artefaktem a zároveň umožnilo čtenářům potěšit se jeho krásou. Ráda bych poděkovala za skvělou spolupráci panu redaktoru Havlovi a editorům titulu paní magistře Spurné a panu doktoru Brodskému. Nakladatelství Akademia bych chtěla poděkovat především za velkou odvahu a podporu při polygrafickém zpracování, protože jsem si vybrala na obálku speciální papír a tiskové techniky, které u běžné vázané knihy nejsou obvyklé. A proto bylo potřeba udělat řadu zkoušek před tiskem. I díky tomu si myslím, že se kniha Liber Viaticus mohla stát opravdovou perlou.